Jsou tady lidi, kteří neplatí daně za prvé, za druhý neplatí pojištění 1,5 násobek, povinný ručení, silniční daň a další věci, které zkrátka dobře jsou k tomu potřeba. A proto jsou lacinější. A jsou to černí taxikáři. Nemají koncese, nemají registrovaný auto. A jestli je poptávka po černých taxikářích a hodláte se tomu přizpůsobit, tak to řekněte veřejně. A my všichni sundáme transparenty, vyházíme taxametry a jdeme z taky. A bude poptávka po nás taky taková, protože budeme lacinější. My chceme, aby aplikace se stala legální alternativou taxametru. Zjednodušeně to spočívá v tom, že ta aplikace bude vlastně prostředkem, jak předem uzavřít smlouvu o té dopravě. My tady nechceme taxametr rušit, ten v zákoně zůstane. Pokud se někdo klienty oslovovat na ulici, tak samozřejmě dále může tou standardní cestou. Potom ale to musí měřit taxametrem a také má výhody, třeba štafly, přednostní pruhy, anebo ten člověk může provozovat taxislužbu tím způsobem, že zkrátka si u něj přes mobilní aplikaci někdo objedná dopravu, ale předem odsouhlasí, že jede za tolik a tolik peněz nějaký počet kilometrů. To potom se uzavře pouze přes tu aplikaci a může jet. To auto by také bylo označené, ale třeba jenom nálepkou, nikoli střešní svítilnou a nemuselo by mít taxametr.